Poprosím tady pana překladatele, budeme překládat do češtiny, takže učím tadyhle tenhle mikrofon, nebo jestli tady, jestli tam došáhne tenhle kabel teda, ale vemte si tenhle a takhle si to převedete. Ne, tenhle. Když to uslyšíme. Zůstaňte na židli tady. No, tenhle teda. So Daniel, it's your stage now. I think. Přehoďte místa, vidíte. Daniel, let's go here. It's too short cable. My place. Okay. You just start this one. Let's start. Get this out. Coffee? No. Vodka? Vodka? No? I know you don't drink. I don't drink, no. But vodka, yes. No, I'm fine. No. Thank you. A very quick, good afternoon. A very quick question. Does everyone speak, maybe everyone speaks English. Does everyone speak English or somebody who does not speak English here in the room? Kdo tady rozumí nebo nerozumí anglicky? Přihlásili. Kdo rozumí anglicky? So we do need to have a translator. Okay, that's not a problem. We do need to. No problem. Before I start, just a couple of words of gratitude to the Reform.cz, a civil society, for organizing this, to Vita Jedlička and for Martin Kossuth, no? I said it well. And also I would like to welcome Senator Peter Bacosta from ODS for coming, as well as Peter Mudge for being here. Gentlemen, thank you very much. And I forgot you were here. Translate. Go ahead, I'm sorry. Too Go long. ahead. It's too much. One sentence at a time. We'll get this Just right. one sentence at a time, okay? Yes, sir. Takže to bylo takové představení teda tady předchozích teda lidí, kteří tady hovořili, a teď teda jako nejdřív tak řekne, o čem bude hovořit. Okay. That's it? Yeah. We're going to talk a little bit today about this private organization called the Bilderberg Group. Takže bude se mluvit o těch soukromých organizací, jako Bilderberg Group, skupina. But more about than Bilderberg, we're also going to talk about what's behind them and why some of the things that we see happening in the world are actually happening. Takže budeme hovořit o tom, co je za těmi skupinami Bilderberg a dalšími teda, a co jak si hýbe světem. See, this is it's an ideological battle that is actually not very new. It's a very, very old fight going back to about 2,500 years, and just Bilderberg just happened to be, you know, a new society which is participating in this fight. Takže to je takový ideologický boj, který teda už trvá velmi dlouho a určitě bude trvat i nadále. So in order to understand why Bilderberg is doing this, you have to understand the ideological aspect of it, historical aspect. Takže je třeba rozumět takovou ideologický pohled, co Bilderberg představuje. Okay, you know, first of all, Bilderberg isn't a secret society. Takže především není to nějaká jaksi tajná společnost. It's not an evil, all-seeing eye or Jewish Masonic conspiracy. Takže není to žádná ďábelská židovská kongregace. No, konspirace. There's a lot of people, you know, one of them is Karl Schwarzenegger, who is one of the stupidest men I've ever met in my life. Tak Schwarzenberger podle něj teda je velice hloupý člověk. And he'd like everyone to think that it's some kind of a conspiracy. Ale jako tvrdí, že to je všechno prostě nějaká konspirace. Now, there's no conspiracy, even though a lot of people with their infantile fantasies see it as a conspiracy. Takže žádná konspirace nebo spiknutí se tady nevyskytuje. You see, no group of people, I don't care how powerful they are, sit around in a small room, holding hands, staring at a crystal ball, plotting the world's domination. Takže to není že taková situace, že by prostě v
kulaté místnosti seděli lidi, koukali se do koule skleněné a určovali teda budoucnost světa. Now, Bilderberg is also, it's not a Cartesian fantasy world. A není to ani jako jaksi kartelové sdružení, In which the isolated intentions of some individuals, instead of the dynamics of social processes, shape the course of history over successive generations. Tak během jako věků se sociální pohyby, to je to, co hnalo dopředu vlastně. It's a meeting of people who represent a certain ideology. Tak lidé se setkávají, kteří mají určité společné názory, řekněme. Now, what's today called the Bilderberg Group or the Bilderberg Club is actually your old NATO alliance, Western Europe, the United States and Canada, before the fall of the Berlin Wall. Takže ten Bilderberg klub, to je vlastně takové sdružení, které dřív měly Spojené státy, Kanada a ještě některé další státy. What in fact Bilderberg is, it's a medium of bringing together financial institutions. Tak je to, Bilderberg je v podstatě prostřed setkávání finančních skupin, Which are the world's most powerful and most predatory financial interests. které mohou jaksi se zabývat těmi finančními náhledy nebo postupy. And at this time, it's this combination which is the worst enemy of humanity. A v tomto okamžiku je to největší vlastně nepřítel lidstva. Humanity. No, again, people like Karel Schwarzenegger, who belongs in a zoo, actually, not amongst people. Takže Karel Schwarzenbergu podle názoru patří do zoologické zahrady. He would like people to believe that, the people who investigate organizations such as Bilderberg are crazy conspiracy theorists. Takže věří, že ty lidi, kteří se zabývají konspirací, tak že jsou blázni v podstatě, nebo pošetilí. But as I'll show you today, there's a big difference between a conspiracy crazy and people who simply understand history and how history works. No a je rozdíl mezi konspirací a lidmi, kteří se zabývají prostě a vychází z historie. Tak. Now, you're probably very familiar with the terminology New World Order, One World Government. Takže určitě znáte jako nový deal, New Deal, jako nový svět, jo, a nový světový řád. And Bilderberg is not One World Government and New World Order, as many people mistakenly believe. Takže Bilderberg není jako sdružení, které by teda se stavilo na jako pyramidálně k jednomu úzké skupině vládnoucí. Nepovažuje se za tu novou světovou takže se nemá vojně ovládá angličtinu. Jestli pro toho nejde. My turn. Okay. Rather, again, it's not one world government. Rather, the ideology is of One World Company Limited. Takže není to jako je to spíš jako firma, nikoliv jako vláda, teda v tom smyslu jedna vláda. It's the idea of corporations which have a lot more power than any government on the planet. Takže je to idea korporace, teda v podstatě. And we're seeing it right now in Europe. You're seeing it in Greece. We're seeing it in Ireland, where unelected officials, unelected by anyone on the planet, are telling. A co vidíme v Irsku a v Řecku, takže to jsou nezvolení představitelé, who are telling the elected presidents and prime ministers of countries like Greece, for example, takže například teda Řecko, how they should organize their finances. Jak by se měly zorganizovat finance těchto? You may not agree, you may not like a president or prime minister of a certain country, but at least he or she or it were elected by the people. It's not some African tribal chief.
Takže nemusíte prostě souhlasit s tím, že ten nebo onen politik je u moci a řídí nějakým způsobem, ale je to přece jenom svobodná volba těch lidí, kteří ho zvolili. So in other words, what we're talking about is the creation of global network of giant cartels. Takže to, o čem hovoříme, o globálním kartelu, tedy vytvoření globálního kartelu. More powerful